Poslouchej knihy.cz uvádí Karel May, Vinnetou, druhý díl. Old Firehand. Čte Kryštof Nohýnek. Kapitola 13. Lov na bobry, druhá část. Les se zdyhal do stráně svažující se k řece. Tu a tam jej překrývala hluboká kamenitá úžlabina zarostlá divokým kapradím, ostružením a maliním. V jedné z jejich průrev jsem zřetelně ucítil zápach kouře. Zbystřil jsem zrak a mezi stromy jsem rozeznal v dálce tenonký proužek kouře stoupající vzhůru nad koruny stromů. Tohle nemohlo být nic jiného než táborový oheň. Zůstaňte chvíli stát, Harry, požádal jsem svého mladého přítele. Natáhněte se tady za křovím, já si prohlédnu, co se děje kolem ohně. Harry už také spozoroval proužek dýmu. Byl nespokojen. Já nepůjdu s vámi. Na to stačí jeden. Ve dvou je i nebezpečí dvojnásob velké. Spokojil se s tím. Mlčky přikývl a schoval se do křoví, když předtím zahladil pečlivě všechny otisky. Já jsem se zatím plížil ke kraji lesa. Dole v úžlabině posedávali a polehávali celé houfy rudochů. Byli doslova namačkáni jeden na druhém. Postavili stráže, ale naštěstí mě žádný z těch chlapíků nespozoroval. Ani ten, který přecházel poměrně blízko, takový mladý, jako z kovu vytesaný indián, s vlasy splývajícími až k ramenům. Pokusil jsem se Ponky spočítat, ale co jsem po chvilce spatřil, mi vzalo dech. Je to vůbec možné? U ohně se ohříval bílý náčelník Parranoh neboli Tim Finnetey, jak mu říkal Old Firehand. Promnul jsem si bez děky oči. Ne. Nemýlil jsem se, vždyť jsem ho přece viděl v boji u Fort Niobrary dost zblízka, abych si zapamatoval jeho tvář. A přece jsem nemohl uvěřit vlastnímu zraku. Tenhle člověk měl tu nejnádhernější čupřinu. Co pak jsem pozbyl smyslů? Přece mu Vinnetou uřízl skalp, dokonce si ho pověsil k opasku. Co pak tenhle chlap vstal z mrtvých? Stráž mě vyrušila z úvah. Urostlý bojovník se obrátil a přecházel zvolna ke mně. Musel jsem se co nejopatrněji stáhnout nazpět. Vyšlo to dobře. Vrátil jsem se k Harrymu, vysvětlil mu několika slovy, co jsem viděl, že tu je celý indiánský tábor, a navrhl jsem, abychom se vrátili nazpět k místu, kde se stopy indiánů rozdělily, a pak, abychom si pospíšili domů do doupěte. Nepochyboval jsem už o tom, že Ponkové přivolali posilu a že nás sledovali pravděpodobně krok za krokem, aby se na nás v příhodné chvíli vrhli a pomstili se za porážku u Niobrary. Měli vlastně dost času, uvědomil jsem si. Po celý ten čas, co se Old Firehand zotavoval, se mohli připravovat a shromažďovat síly. Za tu dobu se mohlo sejít a taky se sešlo hezkých pár desítek bojovníků. Jen jsem pořád ještě nechápal, proč se zatím proti nám o nic nepokusili, když přece měli takovou převahu. Ledaže? Ledaže by věděli o tajném sídle lovců kožešin a dostali zálusk z mocnice všech najednou. Mne, Vinnetua, Old Firehanda i všech jeho mužů. Když jsem vyprávěl v doupěti, co jsme objevili, byl Old Firehand k mému údivu radostí téměř bez sebe. Nezajímalo ho, zdálo se, hrozící nebezpečí. Zajímalo ho jen jedno, že Parranoh je dosud naživu. Zaplať pánbu za tu zprávu, sir, zamnul si radostí ruce. Určitě jste se nepřehlédl. Nic bych si nepřál víc, než aby ten holomek tam opravdu seděl. Aspoň bych splnil, co jsem přísahal. Dostal bych ho konečně do rukou. Určitě jsem se nepřehlédl. Jen ty vlasy mě mýlí. To je to nejmenší, Shatterhande. Podívejte se na Sama Hawkinse. Je docela možné, že z toho u fortu nezasáhl naplno. Pak ho jeho lidi našli, sebrali a než jsem se já dal do pořádku, on zbubnoval kdejakého Ponka. Ale proč už nezaútočili? No, to vám nepovím, ale určitě se to ještě dozvíme. Nejste unaven, sir? Ani ne. Chtěl bych se na toho člověka podívat ještě jednou sám. Nešel byste se mnou? To se rozumí, že půjdu. Ale budeme si muset dát pozor. Myslím, že indiáni budou mít oči na stopkách. Jistě už zjistili, že se jim nevrátili vyzvědači. A jestli za nimi někoho poslali, vědí možná v tuhle chvíli, na čem jsou. To mě nevadí. To mě vůbec nevadí, opakoval Old Firehand tvrdošíně. Dicku, pojďte ke mně. Dick Stone byl samozřejmě v zástupu zvědavců, který se kolem nás schumelil, sotva jsme se vrátili z nepodařené lovecké výpravy. Včera byl venku schánět maso, jak říkávají lovci na západě, a teprve dnes měl příležitost mě vidět. Potřásl mi srdečně rukou, div, že mu nespadl z hlavy jeho podivuhodný klobouk. Čepice, baret nebo co to vlastně bylo. Byl ovšem potěšen, že si ho Old Firehand vybral, aby se vydal s ním a se mnou po stopách Ponků, kteří se asi pokusí nás přepadnout. Povytáhl si jen kalhoty, kopl špičkou svých ohromných jezdeckých bod do země a věcně se zeptal. Jedeme hned? Na koních, sir? Ne, ne, stejně bychom s nimi nemohli dál než k potoku. Hlavně si vezměte pušku, to je důležité. Ostatní tady zatím zůstanou. Bill Balcher a Bill Parker dohlédnou na všechno. Připravte se radši na nejhorší. A skrýše na kožešiny byste měli zamaskovat. Trávou, větvemi nebo něčím podobným. Parkere, vy se o to postarejte. Harry, budeš mu k ruce. Raději bych jel s vámi, zaprosil chlapec, ale Old Firehand o tom nechtěl ani slyšet. Zatím ne. Taky si přijdeš na své, jen se neboj. Ale zatím ne, my boy. Vydali jsme se tedy znovu stejnou cestou, tentokrát Old Firehand, hubený Dick Stone a já. Napadlo mě, že jsem už od rána neviděl Vinnetou a trochu mě to znepokojilo. Nepřehodilo se mu snad něco? Nevypátrali ho Ponkové? Nepřepadli ho někde? Pořád a pořád jsem se k tomu v duchu vracel. Přistihl jsem se, že myslím víc na Apače než na nebezpečí, které na nás vlastně číhalo na každém kroku. Až jsem se ulekl, když najednou zašelestily větve a před námi se objevil právě ten, na koho jsem myslel. Docela samozřejmě se k nám přidružil a na vysvětlenou řekl jedinou větu. Vinnetou půjde se svými přáteli za Parranohem a jeho Ponky. Můj bratr ví, že se tu shromáždili Siuxové. Jak to zjistil? Vinnetou sledoval svého bratra Šárlího, protože chrání i jeho, i syna Rybanina. Šel za nimi a viděl, že objevili vyzvědače Ponků a potom se vydali k místům, kde se Ponkové utábořili. Parranoh má mnoho bojovníků a jeho myšlenky jsou zlé. Vinnetou proto bílého náčelníka usmrtí. Ne, to zas ne. Old Firehand se vzpamatoval z překvapení, také nečekal, že se mezi námi z ničeho nic objeví Apač. Náčelník Apačů mi Parranoha ponechá. Musí zahynout mou rukou. Vinnetou je již jednou daroval svému příteli, řekl tiše, jak si vyčítavě apačský náčelník. Dobrá, ale tentokrát ho jak se patří. Poslední Firehandova slova jsem už valně nevnímal. Křoví za námi se nepatrně pohnulo a já jsem zahlédl záblesk dvou očí a bez rozmýšlení instinktivně jsem se vrhl přímo mezi větve. Netušil jsem, že vlastníma rukama zmáčknu krk právě tomu, o kterém jsem mluvil. A že v následujícím okamžiku se vyrojí z křoví nějakých 10 indiánů, aby svému náčelníkovi pomohli z úzkých. Boj vzplanul ve vteřině, spíš ve zlomku vteřiny. Ležel jsem na zemi a tiskl bílého indiána ze všech sil k zemi. Kolenem se mu drtil prsa, levicí svíral krk a pravou se bránil ruce, která na mne mířila nožem. Svíjel se podobnou jako had. Silný, svižný, obratný. Ze všech sil se mě snažil setřást. Divoce byl nohama. Připadal mě jako spoutaný býk, který se všemožně snaží urvat ze řetězu a dostat se na svobodu. Zmítal sebou, trhal sebou, ale moje levá ruka mu tiskla hrdlo neúprosně. Viděl jsem, jak poulí oči, jak chroptí námahou, jak se snaží z posledního zbytku sil mě setřást. Několikrát sebou mocně hodil, ruce a nohy sebou dvakrát, třikrát naprázdno zacukali a pak se bezvládně natáhli. Parranoh byl přemožen. Teprve teď jsem se mohl rozhlédnout po bojišti. Ostatní byli uprostřed nejzuřivějšího zápasu. Vinnetou právě polapil jakéhosi obrovitého Ponka a tiskl ho k zemi, zuřivého a zároveň zoufalého. Dick Stone bojoval statečně s dvěma chlapy jako hora, jeden z nich krvácel po ráně do hrudi, druhý se zvedal zrovna ze země a hmataje po tomahavku, který mu vyrazil Dick z ruky, snažil se zaútočit na Treprovi rozkročené nohy. Přiskočil jsem, vykroutil mu tomahav ze zápěstí a zneškodnil ho ranou jeho vlastní sekiry. Old Firehand se bil jako rozuřený býk, ale také na dvě strany. Jednoho z Ponků omráčil, ležel už opodál, ale dva další doráželi na lovce, vlastně jen jeden, protože jednoho z nich držel Old Firehand za ruku v železném sevření a kroutil mu ji, až Rudoch vyrážel tiché zarputilé steny. Dick Stone, sotva se zbavil svého muže, spěchal Firehandovi ku pomoci. Dva další indiáni nám už ukazovali paty. Zjistili, že nemají naději na úspěch a prchali radši bez zbraní, bez tomahavků, které nechali na bojišti. Tim Finnetey, je to možné, vykřikl hromově Old Firehand, vida bezmocně ležícího náčelníka Ponku. Sakru, kdo ho měl v práci? Old Shatterhand má sílu bizona a je chytrý jako liška, řekl Vinnetou místo mne. Ale my se musíme rychle vrátit. Paranohovi bojovníci budou postrádat svého velitele a brzy se tu objeví. Moji bratři, ať mě následují. Má pravdu. Dick Stone pochopil situaci. Teď začne asi tanec. Musíme se připravit. Old Firehand, zraněný, zakrvácený na paži, si držel pravici. Nejdřív zahladit stopy. Dicku, měl byste jít první. Čekám na váš pokyn, sir. Vpadl mu do řeči Stone. Jen bych vás poprosil, abyste mi vytáhl tady tu kudličku. Někdo ji u mne zapomněl. Zhrozil jsem se. Teprve teď jsem si všiml, že také Stone je zraněn. Nůž vězel dosud v ráně v boku. Naštěstí na málo nebezpečném místě a jenom při povrchu. Pro Dicka s jeho železnou náturou to bylo stěží o něco víc než škrábnutí. Opatrně jsem zranění prohlédl. Prozatímní obvaz to spravil aspoň pro první chvíli. No, co za jatec. Staral se Old Firehand, kterému jsem taky na místě ošetřil ránu. Musíme ho odnést, mínil jsem. Až přijde k sobě, bude vyvádět, uvidíte. Dick Stone mě pochopil. Uřezával už u stromku větve. Pak roztrhl Paranohovu košili na několik pruhů, upevnil je jako popruhy mezi větve a měli jsme po ruce slušná nouzová nosítka. Uděláme mu sáňky, korbičku, leháko, nebo jak tomu chcete říkat. Posadíme ho do toho a uklidíme se indiánům z očí. Dick Stone se tvářil vítězně a sám se naložil bezvládného Paranoha. Měl s tím dost práce. Chlap byl těžký, sukovitý, ale ještě víc práce měl Vinnetou. S tím, aby po těch Dickových saních zahladil všechny stopy.